Hej, jsi Žůru? Můžu s tebou udělat rozhovor? Co? Můžeš mi popsat, co se včera dělo? Večera? Proč ne? Já si to skoro nepamatuju. Jo? A kde jsi všude byl? Kdybych to věděl, tak ti to řeknu. A kdo tam všechno byl? To si doufám pamatuješ, ne? Jak jsme chodili po městě? No? To? Hej. Opa, ty a já. Jo? Já jsem našel 5 euro, viď? Ty jsi taky kunda, vole, já nenajdu nic, vole. Pičeli. Ale víš, v čem ležíš? V písku? To taky. Ale Nechci vědět? kolem sebe máš takový velký magický kruh. Já jsem o sobě tu zase. Co to dá dělat? Chvíli si spal, no. Jo, jsem potřeboval podle mě pospat, vole. No a co mi ještě řekneš? No. Že mám špinavý ruce. Jo? Ukáž. Kecej.